Myslím si, že celkově to vítězství je zasloužený, protože vlastně prvních 5-6 gólových šancí v tom zápase jsme měli my, za jsme dali 2 góly. Potom jsme vlastně ještě neproměnili 2 vyložené šance a pak vlastně 5. ještě šanci a vlastně Olomouc si myslím, že se do prvního zakončení dostala až za stavu 3-0 někde okolo 65. minuty. Takže z tohohle toho pohledu si myslím, že to vítězství je zasloužený, že jsme hráli dobře. Na druhou stranu Olomouc hrála ve velkém pohybu a velice dobře a v některých fázích kontrolovala dobře míč a není jednoduchý tady hrát, protože Slavia tady vyhrála před 10 lety naposled a těžko se tady hraje, to mužstvo je prostě kvalitní a takže si toho hodně cením, když ten výsledek vypadá hodně jednoduše, tak za ním je hodně úsilí, hodně práce. A myslím si, že trošku říkám, rozhodla ta efektivita, že oproti té přípravě jsme z prvních 2 šancí dokázali skórovat. Takže jsem rád za to vítězství. Ideální určitě ne. Já si myslím, že ideální z pohledu pracovitosti, z pohledu toho, že jsme hráli týmově, že všichni ty hráči pracovali pro tým jak dopředu, tak dozadu a že jsme dokázali eliminovat ty silné stránky Olomouce a toho domácího týmu. A na druhou stranu to bylo takový typický první utkání té sezóny, hodně pokažených míčů a úplně nemoc fotbalu ze začátku, se to odpuntovalo těma 2 golama, že samozřejmě domácí se pak tlačili do zakončení a hráli ještě na větší riziko a nám se dařily některé breakové situace, ale říkám, myslím si, že to je dobrý výkon a dobrý výkon, že jsme potvrdili ty věci z té přípravy a na druhou stranu bych si trošku představoval, že budeme silnější na míči a v některých fázích Olomouc velmi dobře kombinoval. Láďa si myslím, že pomohl tak jako všichni ty ostatní hráči a že samozřejmě na sobě výborného hráče Faltu a že s ním velice dobře poradil do směrem do defenzivy. Myslím si, že samozřejmě logicky ten první byl trošku nervóznější, ten byl v první 20-30 minut a se nepouštěl v úzovkách do nějakých větších akcí, ale postupem času ten jeho výkon rost a ve druhém poločase si myslím, že gradoval a velice spolehlivý do defenzivy a velice užitečný do ofenzivy. Já jsem si dneska vyhrál skoro všechny osobní souboje, ve kterých byl a korunoval to i tím gólem, takže já si myslím, že je výborný výkon od něj. První zápas soutěže za Slavy, první gól, výhra 3-0 v Olomouci. Jaké jsou pocity takhle po utkání? Fantastické pocity, týmový výkon fantastický, třešnička na dortu, můj gól na 3-0, fantastičtí fanoušci v ochozech, hlavně ti slávističtí, Takže fantastické pocity a jsme rádi, že jsme takhle odstartovali sezónu na těžké půdě v Olomouci. Co předvedená hra, těch prvních 10 minut bylo vidět, že jste se trošku hledali, nebo jste spíš čekali, čím přijde soupeř a pak jste předváděli tu hru, kterou byste chtěli? No, ještě to nebylo úplně to, co bychom chtěli. Určitě tam byly nějaké rezervy a to si ukážeme na videu a určitě chceme víc držet míč a být dominantnější na balonu, ale zase na druhou stranu věděli jsme, že Sigma je v tom ohromně silná, že dobře drží balón a nemá moc cenu, když to nemáme nachystané napadat a myslím si, že jsme to v obrané fázi kontrolovali ten zápas, asi mu jsme do ničeho nepouštili a hrozili jsme z rychlých breaků a potom druhý poločas už jsme i víc drželi míč, ale určitě chceme hrát ještě lépe na balonu. Ten tvůj gól na 3-0, bylo to takové splněné přání trenéra Trpišovského, že jeden krajní bek centruje a druhý zakončuje? Jo, já si myslím, že jo, on zase bude rád a bude se psát takhle, takže určitě bude rád, ale já jsem hlavně rád za to, že jsem tam byl na té zadní tyči a nějak jsem to tam doklepil, takže fantastické pocity. Když jsi teďka tady nováčkem, tak Slavia vyhrála v Olomouci po dlouhých 10 letech, je to takový dobrý základ do té sezóny? Určitě je to dobrý základ, já jsem zrovna četl v novinách, v nějakých statistikách, že jsme tady 10 let nevyhráli a říkali jsme si, že bychom to mohli zlomit a co se zaplať pán Bůh se to povedlo a ještě takovým výsledkem, takže fantazie úplně.